Dobrý den, vážení diváci kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si společně připravíme smažené rybí krokety s krémovým bramborovým pyré. Začneme tím, že si dáme vařit tresku. Podívejte se, mám tady krásnou očištěnou tresku bez kůže, okořením. Tady se mi už vaří voda, mám tam i pařáček, takže rybu uvařím v páře. Můžeme samozřejmě do té vody přidat nějaké koření nebo bylinky, třeba trochu tymiánu, nebo třeba klidně i trochu bílého vína, ale je to hlavně důležité, kdybychom tu tresku přímo konzumovali vařenou. Ale pokud z ní budeme připravovat ještě tady tu rybí kroketu, tak to zas až tak podstatné není. Ryba v páře se vaří vlastně relativně krátce, tady ty kousky tak okolo slabých 5 minut. A mezi tím si připravíme salát. Já tady mám tady ten baby jam, bude mi stačit pár lístků, je krásně křehký a zároveň velice lahodný. Nakrájím ho na nudličky. Vše si dám do misky. Potom tady mám řekvičky. Je to takový salát spíš, co vás napadne, než by byl to nějaký přesný recept, ale bude skvělý na doplnění tady toho našeho dnešního pokrmu. Řekvičky nakrájím nejdřív na plátky a potom ještě na nudličky. Koukám tady na tu tresku, ta bude za chvilku hotová. A já už se moc těším na to, až ochutnám tady to naše dnešní jídlo. Poslední, co ještě do salátu přidám, bude tady ta bílá řetkev, kterou jsem taky nakrájel na nudličky. Promíchám. Dressing si ještě nechám stranou. Je to v podstatě velice základní dressing, olivový olej, citronová šťáva, sůl, pepř a trošičku cukru. No a tresku mám vařenou. Vyndám si rybu na talíř. Specifická vlastnost masa tresky je, že se dělí na takové lupínky, což dělají skoro všechny ryby, ale u tresky je to daleko víc vidět. Vezmu si lžíci a tresku takhle rozdrobím. Nechám ji krátce vychladnout a za chvilku budu pokračovat. Rozdrobenou tresku už mám vychladlou a ještě předtím, než ji přendám do misky, tak ji trochu takhle vyždímu. Ta voda by mi v tom dnešním pokrmu v té kroketě nedělala úplně dobrotu. Na ochucení použijeme chili pastu. Záleží na vás, jak rádi pikantní jídla máte, jestli ano, či ne. Tady ta není moc pálivá, ale je velice vhodná na dochucení tady toho jídla. Rybu jsem ještě osolil a opepřil. Teď přidám trochu majonézy. A lahůdkovou cibulku. A přidám trochu strouhanky. Zamíchám. A z takto připravené směsi si připravuju krokety. Záleží na vás, jak velké krokety budete dělat. Já dneska můžu klidně udělat trošku větší, protože se bude jednat o hlavní chod. Ale kdybyste si třeba na nějakou oslavu chtěli udělat menší krokety a použít je jako kanapky, tak se toho nebojte. Je to velice vhodné a je to vlastně skvělá teplá kanapka. Připravené krokety obalujeme v klasickém trojobalu. Mouka, vajíčko, strouhanka. A jak vždycky říkám, ideálně obalovat ve dvou, protože si člověk tolik nezamaže ruce. Připravené obalené krokety smažíme v rozehřátém rostlinném oleji do zlatova. Tak se na to podívejte, přátelé. Takovéhle krásné krokety máme hotovo. Na porci budou samozřejmě jenom 3, ta čtvrtá je pro mě. Já tady mám připravenou jemnou bramborovou kaši, kterou samozřejmě, kdybyste náhodou nevěděli, jak se připravit, tak si ji připravíte podle triku naší kulinářské akademie. Uděláme si takové hnízdečko, umístíme na něj naše krokety a máme tady samozřejmě i ten salát, který těsně před servírováním dokončím dressingem a to bude takový ten náš final touch, jak říkáme v kuchyni, a máme hotovo. Já vám moc děkuju za pozornost. Tady ten recept je opravdu skvělý, lehký a můžete zužitkovat i ořezy ryb. Mějte se krásně a přeju vám dobrou chuť.
Baví vás vše okolo jídla? Pak sledujte náš blog na kuchynelidlu.cz.